Nazdar lidi, Jarka Broky, já vás zdravím tady ze Strašnic, nacházím se přímo za zádama, mám vozovnu Strašnice, jo, ale nevyjíždím dneska ze Strašnic, vyjíždím ze zastávky Vinice, mám linku 7, což je tamhle za rohem, a jelikož mluvím o rohu, tak o tom bude velká zmínka, protože na rohu otevřeli jídelnu a to je přesně to, co vám chce Jarka Broky ukázat, kde se bude dneska stravovat a co si dneska dá. Pojďte se podívat. Závidím tady kolegům, jo, ze Strašnický vozovny, že mají tuto možnost se tady stravovat, jo, takhle výborně. Já jsem si dnes dala kuřecí čínu z rýží, plnej talíři z rýží za 100. No nedejte si to, přátelé. A bylo to jaké? Je to výborné! Je dobře najezené a to je základ, protože bez takového základu člověk nemůže vykonávat tuhletu poctivou a těžkou práci. Jo? Tramvajačina je opravdu těžká práce. A každý ji nezvládne. Každý ji zvládne. A Jarka Broky ji zvládne, protože je dobře najezený. Až budete někdy do Strašnic, tak sválně zdejší jídelnu vyzkoušejte a zcela určitě mi dáte zapravdu. Jo, už mi to jde. Už jsem tady. Tak čau, Jarka Broky. Čau.